Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhého avataře. Já se jmenuji Epsilon, ten růžový buzerant za mnou, ten se jmenuje Get. No, nazdar. A my vás vítáme u dalšího videa, už čtvrtýho, ze série Viz Wars. Wow, I'm goddamn sexy. Epsi, já tě teď tady možná budu Nejdeš ne, dobrý, jdi si řešit své věci a... Já nemám co dělat, já jsem chtěl jít fightit, ale ono není co fightit. Jo, tak buď jdi těžit a já teďka budu pracovat na tajném vchodu. OK, takže já o něm nemám asi vědět. To bylo asi v druhém patře udělám nějaký okna. Ne, prosím tě, byste tam ještě dostali. A na naší jižní Koreji se nachází Christopher a Marty z kanálu. Marty a Christopher. Obráceně Christopher a Marty. Link bude to mít v popisku pod videem. Wow, já jsem skočil. Pod videem! Tak jo, a kde ten, co máme dneska v plánu? Dneska máme v plánu pravě... To vám neřekne, protože byste to spoilovali ostatním. Ha! Bič! Pěn, řekni, já jsem si dělal prdel. Jo. Já našel jsem nějakou puklinu. Já se podívám, co tady kolem sebe máme, aby jsme věděli, do čeho jdeme. Já tady začnu vytvářet nový vchod. Tajný vchod. OK. Gete, já mám možná nápad. Mám provést operaci spawn kill. Když tak jo, na všechno těžit. Ne, Epsi. Dones mi pod náš vchod, když tak, žebříky. Jak to mám udělat? A ty stone vypálený. Tak mi dones dřevo a krafťák, když nedokážeš udělat žebříky. Stýček prostě, šestýček. A jo, ty nejsi doma, OK, takhle jsi to myslel. Já jsem pod barákem a mně se to nechce skákat celý nahoru, abych... Tady, vidíš mě, tady, tady, ne, tady, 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 tady. Ahoj. Takže ty jdeš nahoru? Jdu nahoru. Toto? Mám ti něco vzít? Že... Jo. Mám ti vzít svačinu? Budeš hladý, vole. Tak, myslíš, tady to pak nějak zakryjem. Dáme si tady nějaký tajný bloky. Cobblestone. Tudy takhle projdu. Co jsi to chtěl? Pár piček a salát? Stony. Jo, přesně, dvě věci, dětku. Tak já vyrobím teda... Tunutička? Hej, počkej. Vím, že se vyrábějou jinak fence. Vyrábějou se i jinak žebříky, nebo ne? Žebříky jsou stejně. Ne, dobrý, žebříky jsou stejně. Thanks. Kolik budeš potřebovat? XXX? Tak co nejvíc. Klidně 40. Hrám, aby to dosáhlo až na náš barák, jo? Jo. Wow. A legenda říká, že tam tyčky dělá do dnes. Tak jo, já pak prvnu asi na operaci spawn kill, což je super, teď jsem mi potřeboval vlastně všechno dřevo. Já jsem vůl. 42. A to dělám se zbytku, když tak si to s něma žebříkama budeme topit, no. To je normální, to děláme u nás doma, že topíme žebříkem. Kdo ne, že jo? Je to levnější jak brikety. Tak. A ten stone chtěl, že jo? Stony a žebříky. Tony a žebrík. Páč, mám. Všech si... GT, já možná vyrobím už pomalu armory, nebo začal si tvořit, nebo ne? Ne, já mám pořád svůj kožený. Tak já jdu asi na operaci pomalu spawn kill. Potřebuju ty věci, nemám tady co dělat. Ještě čekám na poslední stone. To jsem musel čekat na všechny. Okej. Okay. Tam tí, radam, tam tí, radam, ta tydl, já vím. Že jsi měl moc tady mikrákně, když jsi tam určitě přišel somrovat. Jo, ke mně chodil všichni somrovat. Gete? No? Já mám super nápad. Víš, jaký? No? Ty věci se mě pozbíráš. Ne? Je. Nevím, jestli je najdu. Najdeš. Já jsem, já padu taky... tobě, neboj. Tak jo. I'm coming! Wait for me, muta! Kde jsi? Tamhle, už tě vidím! Gete! To je ocas, ty vole. Ježiš, já jsem ti řekl o torčky. A naštěstí je beru cestou dolů, že máš štěstí, aby tě asi zabil. Já bych si chtěl půjčit krafťák, nechci vyrábět další, ale evidentně to asi jinak nepůjde. Ale já jdu teda provést operaci spawn kill. To je úplně tak. To je luxusní, když o tom tak mluvíš profesionálně, operace spawn kill. Takhle, na, na, na,
na. Nikdo neví, o co se jedná, protože já jsem ale bedna. Oh yeah. Oh bedna yeah. Whisky. Bedna whisky. Tak jo, to by bylo, až se vrátím. Žádná whisky tu nebude. Náš vchod bude zamaskovaný superotajným blokem. Gete, půjčím si krafťák, dík. Hashtag apps. Taká pohoda. Běžím dolů, ženo. A běžím na spawn. OK. Oba dva víme, co to znamená. Omega, on bude šestý den. Máš ty torčky? Mám ty torčky. A když tak můžeš po cestě fightit nějaký endermany a takhle. Jo. Oh, bitch. Tamhle Scarlet bitch. Oh, nice bitch. Tady, torčky, tady, stojím. Tady, tady. Oh, za tebou. Mě nemáš, prosím tě, já jsem vzal ten náš spawnkilácký a... Nechci... Nice. Kamenej. Hello, bitches! Asi budu zabíjet kostlivce, ne? Protože z nich padají jak luky, tak puky, tak suky. Všecko ostatní. No, zabíjej, co chceš. No, zombíky seru. Teda, prcám, teda, ty víš, co jsem chtěl říct. Vlastně ne, ale dejme tomu. Hele, myslíš, že to po mně hodí? Oh my god, ten víc se nadopovalo do mě, tak to je jiný týpek, tyjo. Tak to je jiný týpek. No to je problém, já jsem se asi ztratil. Ježmarja, ten bitch jde po mně. Scarlet bitch jde po tobě. Scarlet bitch, yeah, exactly. Bouchni, bouchni! Je šolda! Bouchni! Počkat, oni si už se spawnují i malý. Oh, go, go, wait! Ty proto si já nespawnu, že jo? Get out of my face! Please! Tak z toho fightění přešlo. Ne, že mě to nebavilo, ale oni jsou prostě strašně jednodušší na mě, víš co tím myslím. Jako moc easy na tebe. No, víš co, já jsem takový skill. Doufám, že mě nesledují. No, z toho teďka děpku. Hello, pavouk. Don't mind me. Já jsem si říkal, že budu dělat zvukové efekty. Jo, zvukové efekty. Slyším, že ti to vychází. Ne, do mani, jo. Ne, mě rupl krumpáč, do prdele, vole. Neříkej dvakrát. You touch my tralala. A ding ding dong. Dále, pokud vám nestačí jenom náš YouTube channel, tak máme ještě Facebook channel. Ne, to se... Facebookovou stránku. Kde se můžete podívat, co tam sdílíme, většinou tam sdílíme sami kraviny a pitloviny, píšeme tam, kdy vyjdou videa a takový, je to docela voničem, ale můžete se na to podívat. Dál mám můžete ještě tam dát ask. Like. Jo, like byste nám to mohli dát, víte co, my je sbíráme s GTM, už máme 3 lajky, já mám vyvěšený doma na nástěnce ty 3 lajky. GTM, Epsi! Kde no. Daj, co je? Máme tu menší mexickou plitku. Česky. Je noc. Já jsem uzavřený u našeho tajného vchodu bez krumpáče. A dostaň se k pointu, vůbec se nikam tím míříš. Že pravděpodobně tady umřu se svýma věcma. To se mi nechce. Doběhneš zpátky? No, nedoběhnu, jsou tady nepřátelé. Gotta go! Haha, debilní zombík, debilní, umře v lávě a já umřu s ním, haha. Kam s ním? A do prdela. Neříkej dvakrát. Po druhý. Už jsem skoro doma. Teda... Get versus 3 zombíci. A pavouk. Já ti k tomu dám beatbox. To jsou moje věci, já tam musím. Nemusím, já už ho vidím. Jděte, prosím tě, kam to mám hodit, ty naše operace, spawn kill věci? Někam blízko spawnu a zase, aby to nebylo moc blízko? Já vím, jak to udělám. I know how to do it. Kde je náš krafťák? Já jsem říkal, že jsem si ho půjčil. Co nečekáš, že ho budeš potřebovat? To je takovej kus kokota.
musel přepsat, no tak to už vlastně přepíšu. A mám nápad. Tak a jdeme... To byly moje druhý věci, jo? Já už další nemám, sakra. GT, já tě nechám na 10 minut samotného doma a ty mi tam pročubeš všechny věci, no to je neskutečný. Já tě potřebuju, já si beru meč na operaci Ne, neberu si meč na operaci, já si vytvořím vlastní meč. Nemůžeš mi tady ty. Ne, já si nemůžu vytvořit meč! Ty jsi takový kus dementa! Jak můžeš zjít náš jedinej krafťák? Asi tak, jak jsem to právě udělal. Ale ještě to potěšit, už ho nesu domů. Jo. Ne. A moje věci tam ležou o samotě. Tak pojď ty svině. Ty zombici. Ty zombici tam jenom stojí okolo těch mých věcí, ty vole. Nebouchej! Tady mám věci! Jo, typek ti to snad řekl jasně, frajere. Po žebříku nahoru. To nejde, že jo? Ne, nejde. Oni jsou nás musím myslet, že jsme úplně kripli. Já už nemám další meč, ale... Jseš někde blízko domova? Skoro tam jsem za chvíli. Už to jenom usídlím, běžím! Parabam pam, parabam pam, para... tak to asi nedoběhlo moc mě daleko. A já dám to downfall. Máme tady ještě Endermana, ty vole. Let's kill it! Steve was his name, just a man from the cloud. Víte, takže spawn kill byla provedena. Teď vám řekneme, co operace spawn kill vlastně znamená. Jde o to, že jsme si umístili věci ke spawnu, v případě, kdyby nám zničili naši postel u naší basky, tak... Vlastně umřem a objevíme se u toho velkého nápisu Bizwars. Tak jsme si tam umístili železné věci a jeden železný meč pro případ, kdyby se to stalo, a když by se to stalo, tak si to vezmeme. A máme furt ještě naději, že to otočíme. Epsi. No. Jsi doma? Ještě ne, už tam běžím pomalu. Vypíkat další stone. OK. Přišel jsem o stony o ty žebříky. To nevím, co tě na to mám říct. Jsi jenom good job. Počkej, ne, tak stone asi mám. Ne, mám všechno! Hm, jsem prdelý. I tvůj armor. Nice, já jsem ti dával nějaký armor. Ne, já jsem si ho vzal v čestě. A jo, nice. Dovolil jsem ti to. Jo. Thanks. Communication. Dlouhá cesta to na náš domeček. Dobrý, tak já dostavím zbytek našeho tajného vchodu. Kde umírám na hlad. Řekni mojí rodině. Nedávej mi zbytečný naděje. I hate you. Kousek šunky. Já vidím světlo. Ne, sorry, to je slunce. Je to byla teďka trapas, kdybych je potkal po cestě. Docela nechutný pocit. To asi ono. A nevím, jestli by to byl trapas. Kdybych je rozbil s tím mnoha hangrem a... Jete si ochoten obětovat jeden meč a jeden krafťák s kordulámanou sekerou? Jaký meč? Kamenej, ten tvůj. Kamenej meč. Tak ten teda neobětujem, ten mám od prvního levelu. Je často tady zanechat. A umřít. S bohem. Kudla. Zakopat a umřít. Na cenu, ještě by to zbytečně našli a potřebujeme mě doma. Hledají mě doma. Tyhle už potřebuji skáču z toho stejného místa. Naš tajný vchod je už téměř hotov. Nice. Hit the ground too hard. Okay, I'm home. Ale. Co? Tak. Já nic o tím myslel, ale i tak ho mám rád. Tak jo. Asi už musíme pomalu držet stráž. Jo. A měli bychom taky už konečně udělat to obydlí pro tu vlnu.
Ty vole. Já... Že chceme všechen kobl, který máme a postav tu obrovskou věž doma. Ok, jdu na to. Vyškat, dělej tam prostě nahoře ploši. Vem si rovnou i vlnu. Vem si akorát, ten kobl. Jdu na to. Takže máš to dva bloky, tak jedem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, máme v baráku děuru, jo, ty si nevšímej. 38, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50! 1. Nebo to mám to dotáhnout až do 69. Dotáhni to tam. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Je to malý krůček pro lidstvo a ještě menší pro takovýho kripla jako jsem já. Turn down for what? Wow, tak to byla ta nejhorší sebevražda, jakou jsem kdy udělal. Tak jo! GT? No. Nebudu se ptát, co to je. To je náš tajný vchod, ještě není úplně dodělaný, když člověk vypaloval další stouny. Jestli máš ještě nějaký kop. Už nemáme. Skoro šlo. Není těžit. Ještě budu trochu potřebovat. A zvládneš to tady sám? Já musím nejdřív natěžit dřevo. Jo, v pohodě, dí. Musíš hlídat. Jasný. Já už tady potom začnu rozblejvat tu vodu, kterou máme plánovanou. OK. Ty jsi to zkrátil, že jo? Ne, neskrátil, máš štěstí, už to chvíli vypadalo, že se netrfím. GT, jak dlouho natáčíme, by the way? Cool. Fuj. Taková postresová situace. Wow, teď jsem se právě malem posral. Protože vedle mě se zjevoval ale mizel Endman, nevím z jakého důvodu. Možná jsem se mu podíval do očí, když jsem padal. Nevím. A v čem jsem nasral. Kde je tvůj tajný vchod v provozu, nebo ještě ne? Můžeš po něm přejít. Fajn, protože se mi nechce vydat za to po těch kopcích. A možná bych ty kopce... Ono si moc ale nepomůžeš. Kde to vůbec je? Ještě je otevřený zatím. Kde to je tak tajný, že to ani já nenajdu. Děláš si prdel? Jděte fakt, teď bys prdel, kde je? Ty fakt nebudeš najít. Ne. Já jsem se ztratil v supermarketu. No, když něco nejde, tak budem prostě pecha. Zvládneš to tady teda sám? Kdyby byl nějaký problém, tak řekni, já se zabiju a... Našel jsi to teda? Ne. Já jsem doma. Jsem doma, že no. Tak to pak vem, když jak tady tím chodem na druhou stranu, aby se kvůli viděl, okay. Kudy to vede. Benchmarking, napsal ti to nebo ne? Ne. Dobrý, tak jsem to vypl správně. Vytvořím si krumpáč, nevím, kde ten druhý železný. Toniku na za... Toniku udělal vajíčko! Toniku! Nice. Proč vypalujeme stony, prosím tě? Nebudou nás stačit normální briky, teda cobblestony. Ne, ale potřebuju kvůli tomu, aby to vypadalo jako přírodní, víš co? Okej, okay. Tak já už tam asi vyrobím i náš základní armor, co ty na to? Klidně. Už to bude za chvíli asi potřeba. Já to do tady zkusit dostavět. To nám to nevíde o pár železa. No kurva. Dobrý, tak zatím ještě nemáme boty, ty si ho můžeš vzít v čestě a já si ho asi nebudu brát. Já zatím nepotřebuju, já mám svůj růžovej. GT? No. Máš nějaký torčky? Trošku. Trošku. Já se nenechám ukrádat. Ani trošku. Já bych se taky nenechal ukrádat. To je tak dobrá reklama, jestli vůbec dále, jak se jim podívejte. No. Fengs mate. Kolik jich máš? 15, ok, tak to si ještě nějaký vyrobím. 23. GT, kdybych se nevrátil. A pojď se podívat tady, zakryju to tam grevlem, jo, prosím tě, ten tajný vchod. Okej, okej. Wow, such awesome.
Teď oba dva jsme v tom tunelu, takže jestli na nás jdou, tak jsou dost dobří. To ještě se nesmí, ne? Nebo už jo? Už je šestý den. Fakt? Jo. A my nemáme pořád naši enderpedlu, kterou potřebujeme. To je další plán, který se neměl prozrazovat. To je plán Overlord. Plán Overlord. Overlord. Tamto. Já mám strašný problém s mluvením. Overlord. Lordward. Lord Voldemort. Nice. Tak, já náš vchod asi zakryju tím grevlem. OK, a hlídej. Kdyby se vraceli, tak musí říct, já se okamžitě musím jak Pokémon vrátit zpátky a musím je defovat. Máme vůbec sluk? Máme vůbec nějaké vybavení? Rád bych řekl, že ano, ale bohužel ne. Takže počkej, my čelíme proti dvojici Minecraft nerdů, kteří ten Minecraft tryhardil tak, že si umějí vytvořit i já nevím, co to tam všecko mají na tom jejich YouTube channelu. Nemáme vůbec nic. A... je to nedopadne dobře. Máme krásnou pevnost, prosím tě. Zabijeme estetičnosti, nice. Jo. Počkej! Kde je ta naše vlna? Nahoře. Už sedí? Dobrý. Je tam, že jo? Já věřím tomu, že jo. Já teďka napíšu, vyhráli jsme, jak mě fakt nasedeš. Já jsem teďka trochu nedefoval. Já jdu rozlejvat tu vodu, já nesmím zahálet. No to bychom viděli, ne? Snad jo. Hele, vyzkoušíme. Nenápadně. Počkej, my nemáme na boty? Ne. Ale už na to mám železo, našel jsem železný dol. No. Uvedli jsme vůbec tomhle tom díle Kristofa a Mrtyho. Jo, jo, vůbec jsme o nich. Dobře. Ani tak, aby zase neřekli. Ne zase, aby neřekli. Jsme jen uvedli. Jsme takový hajzlíci. Kolik mám železa? 26, nice. Dobře. O, vyrostl nám první vít. Tak, Kuba Jointa! Tak si dáme nějaký to sklo. Není problém. My jako ale normálně před videem nefetujeme. Jenom při. Našel jsem hodně železa. To je nice. Já myslím, že za chvíli ukončíme díl. Nechci být jako lej, ale mám pocit, že dlouho natáčeme, že jo, GT? No, už nějakou chvilku, jo. No, to se to nezdá, ono v tom Minecraftu to strašně rychle ubíhá, jo. My v podstatě nic nestíháme, já si že Kristof a Marty mají trošku synchronizovaný plavání i u tohohle, takže nás docela budou drtit. Okay. Příště už jdeš jenom naším tajným vchodem, jo, říkám to rovnou. A furt tam bude gravel? Jo, bude tam gravel. Na požád? Na požád. Tak to je nice. Protože gravel se dá vykopat rukou a je to odlišný od stonu, že jo, takže se to podle toho dá najít. Je, to je pro blbečky. OK. A ty dveře možná úplně zrušíme, protože jsou zbytečný. Samozřejmě. Akorát tím pak bude možná lehce divný, kde máme dveře. Ne, tak dveře tady vlastně necháme. A nebo hele, hoď ty dveře do popředí baráku. Udělej tam, jakoby, že tam máme takovou závětří, jestli víš, to tím myslím. A zabetonuje. Já si dělám prdel, udělej to tak. Víš, jaký to bude troll? Si myslím, že budou dveřma a bum, tam bude kámen. Já si říkal, že bychom to mohli udělat dvou vrství, jestli víš, co tím myslím. Co? No, tu zeď. Čím víc zeď, tím víc Adidas, no ne? A to jsem tu nedotvakl. Mám trošku koblu, ale nemám ho tolik. Koblu nepotřebujem. Už ne? Zkus najít ten tajný chod, jestli už se dokážeš podle něj orientovat. Já se dokážu najít, já taky oni. Nemyslím dobře. Bude potřeba. Takže jak se podívej, jestli to ze zdala vypadá nenápadně, víš co ten plen. Kolo dokážu znat baráku. Yet you've done it wrong.
Hele, tady chci platá olíheň, nebo jak jsem říkal česky. Sepě. Sepě. Obodnice. Obodnice. Ještě tam umřel tentakul. Tentakul. A, tady tentakul. 500 015. Wow. S tím jak Willy Fogg ve středu země. To jsem taky už používal tenhle ten vtip. Já fakt jiný nemám. A začínám se topit. Příště uděláme nějakou průzkumnou výpravu k ním. Já si taky myslím. Pokusíme se aspoň najít. Já si taky myslím. Tak je to, dáme si do příště cíle, jo. Pokusíme se je najít. Pokusíme si postavit pevnost. Ne, to jsou až moc velký cíle, na to kašlem. Jsi žas tu ranu? Ne. Dobrý. Tak to nebylo to, co si myslíš, že to bylo. Hello bitches, I'm going to kill you! Hele, mám luk! Výborný. No, tak nemám. Tak ten asi, aha, tak nemáš. Ale tak tři stringy snad máme, ne? Abysme si udělali luk. I don't know, maybe. Já věřím tomu, že tři stringy máme. Kuda, už se ani nepamatuju, odkud jsem vycházel ven. A luk si vezmu já, protože... Hražíš tím něco? Lehce. Kde teď děláš si prdě, já to nemůžu najít. Jako fakt. Teď ještě starým, ten je ještě otevřený. Já se pak musím podívat, kde to je. Já se musím naučit, já jsem z toho jenom vyšel a nějak jsem si to nepamatoval extrémně. Divný, už začínám být zase paranoidní jako u všech Facebooks. Začínám být lehce nervózní. Hele, tam je voda. Kde to je? Což ty? No. Hello, buddy. Bych jim to tady ještě ale neurychlil, tady tou vodou, tyva. Neboj. Budu vidět, co trefilo. Doufám, že právě nezabil našeho toníka. Toník tam furt je? Dobrý. Já si nemá myslím, tam, nemá, nemá toník vajíčko. Toníku, máš vajíčka? Jo, má. Jep, tak ho mám seber. Na pizzu. Taky vám, no vidíš to, tak už máme toníka. Můžu pojmenovat? Jo. Tak se budeš jmenovat hashtag. To vzniká hashtaga. Wow, 69. Hej, ten krafťák, dej na ten tajný vchod, jasný. OK. Jako nenápadně? Jo. Já ještě dodělám tu vodu a pak končíme díl. OK. Aby šel možná zabít monstra, ale fuj ty vole! Kurva, já se lekl. Jestli nevšimne, já se tady akorát běhám s kyblíkem s vodou. Víš, jak jsem si dělal, jak musíš hlásit, když jdeš. Poslušně hlásím, že nám zabili Ferdinanda. Ne, to bylo, tak nám zabili Ferdinanda. A kterýho? Ferdinanda! Já on jmenoval dvě jména. Ne, arcivé vodu Ferdinanda. Aha, tak toho jsem neznal. A jo, ono je to zevnitř. Nice. Co je zevnitř? Pro tebe blbou zprávu, jde to vidět. Co jde vidět? Ten vchod. Jak to jde vidět? Štěrk, protože jak tam máš zatím světlo, tak... Dobře, tak já štěrk mám, klidně. Tak ho tam ještě rozsypej, protože ono jakoby... Takhle. Nebo to světlo dej pryč a vchod tam... Zase, abyste na tam něco hnusného nespomnulo. Abych to spíš obsypal víc štěrkem, to je v pohodě, to nebude vidět přesto. Když k tomu přicházíš takhle, tak ne, ale až když jsi u toho, nebudeš kolem toho. On stačí jeden štěrk, Lukáš, ale ten někde vezmu. Ještě mě teda nebudou zabíjet. Nebudeš mě zabíjet, že ne? Budeme kamoši. Budeme kamoši, že jo? Ty hajzle. Wow, všude voda, doma nejlíp. Když tak klidně zabíjej nepřátelé, jestli máš nějakou chvilku. Dělám. Nejlíp asi kostlivce. GTA a... je teďka vlhkej, že tady z toho něco kape. Jsem vlhkej. Hele, já vykopu gravel a hádej co? Flint, druhý flint. No, to jsem nějaký před tím stalo. První gravel, nice. Napíším, že už za chvíli bude konec.
Fajn, já běžím nahoru. A nevím, co jsem měl udělat. Podívat se, kde je tajný vchod a snažit se nestratit se. Jo, splněno. Tady tolik uhlí, ne? Fuj. Takže co nám ještě chybí za operace? Overlord a... Nevím. Už je to tak dávno, co jsem vymýšlel, že si je nepamatuju. To je blbý. Já jsem tak vyděšen, když vidím něčí jméno. Pohni se! Kravťáku! Tady nám někdo kope kravťák nějaký hajzlo. Kurva, kde je? On spadl dolů. Já ho mám. Dobrý, opáč se mi zr... Otevři to! Jdete! Zaťukej! Dělej, otevři. Čuky, čuk! Musíš víc? Čuko! Blízko! Je to pabl. Že to je bez masko. Plastový, ty jsou bez. Ty jsou bez. Ach jo, já jsem tak sám. No ty bys mě chtěl. Jo, tak to bychom mohli dát dohromady. Hm, když asi ne. By to mezi náma neklapalo. Tak já už si taky dám asi železný brnko. Už ho máme kompletní. Jo, já ještě nemám bodky. Já ho mám kompletní. Tady máš bodky do robotky. Já mám bodky. Oh, bodky. Finály. Tak já ne, no. Mám i železný meč. Já taky. Mám dvě kamenné lopatky. Já si dočeknu... Mám trochu jídla. Tak si má naše vln. Já když tak můžeš zkusit sehnat nějaký bloky, aby až se k ním budeme dobývat, jsme měli po čem skákat. Já jo. Můžeš zkusit zabíjet endermeny, ale ti se vlastně v dešti nespawnou, že? Gete, já si tak kurva lekl. Proč tady máš dvoupatrový... Aby to doteklo dál. Wow, that makes sense. Já tu tady, já mám sebe železo, no, to jsem nechtěl. To pak asi zbouráme, ne, tenhle ten můstek mezi tím. Klidně můžeš. Tak já už to asi zbourám. Jo, máš to. Poslední přání k tomhle můstku nebo něco takového. Já to prostě tady podělím ten náš barák od zbytku světa. Jo. Zkus najít tajný vchod, prosím tě, jo? Já jsem našel, pohodě. Už jsem ji zakryl. Jo. A právě jsem ho zatopil. Jo? Nic, počkej, ty jsi kopal... Nic, dobrý, dobrý! Don't máš mind nějaký me. Stony u sebe. Mám cobblestone. Tak já to zakryju zevnitř. Ne, ono je to jakoby na vršku, já jsem to jenom odkopal. Kde já se načiším dirt, ne? Nějaký dirt. No, klidně můžeš. Tak jo, jak to vypadá ze spoda? Just ne? Jako hrad. A 69 dlouhý... něco. Tak já to dočeknu, jestli se náhodou... jak je na tom náš tajný tunel. Hej, proč je náš tunel zacpaný a nedá se jim projít? Za to můžou ti politici, zase nám všecko zdražili a už nám i zmenšujou průchody, no já to říkám. To je jak tunel Blanka prostě. Děláš si ze mě prdel. Tak těžký to je, že jo? Víš, co je na tom nejlepší? Jo, že mi to teďka posklidilo trošky po celý cestě. Ne, že členové týmu už se nemůžou měnit. Nejsou tam dole svíčky. Asi ne. A vypadá to dobře. A až potom budu plavat, tak potřebuji nějaký spawn kill, mechanics. Že aspoň zmizela ta voda. Dobrý. No tajný vchod, ale myslím si, že je docela nenápadný. Já jsem ho nenašel. Ale hele, jestli nepůjdu prostředkem, tak ho nenajdu ani oni. To mi fakt trast. Kde, já si myslím, že v příštím díle se půjdeme podívat, jak se má Kristof a Marty. Že jo? Jo, trochu tam zkontrolujeme. A možná v dalším díle se do nich vrhneme. Takhle to vidím asi já. Co ty, Gete? No ještě nevím, uvidíme jak moc mají zásobenou pevnost. Jak moc mají bytelnou. Co nám tam udělali za překážky. Krejnáš zahradník, nerostou nám kytky! Kumink, mom! Wait, box! Až mi rukne lopatka, přijdu.
Okay. Dobrý, my tady máme i docela dost cobblestone, takže jsme docela v pohodě. Je tam. Když se nad tím tak dívám, oni i kdyby k nám chtěli jít krást, Tak nemají co. tak nemají co. Přesně. To je pozitivní. Jsou takový hlavně. Dřevo bys měl spíš natěžit, jo, tady je nějaký. Já zabiju kravičky, udělám si z nich maso na výpravu, protože ono to stojí docela dost hangru, dostat se na spawn a určitě ještě k ním to bude stát 2x toho. Dobrý nápad. To asi nebude nejlepší, no. Tu, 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 tu. Za mnou si jde v pohodě creeper, ne? Prostě na férovku jde za mnou. Prostě ty naše, naše ložnice je tak nehorázně overpowered. Myslíš? Jednu postel? Ještě bychom tady mohli nanosit lávu na to horní patro, víš co? Když sem budou házet enderperlu. Tak ať se utopí v lávě, nice. Tak ať se utopí v lávě. Tak já po něj můžu začít skákat, jestli chceš. Jo, kyblik je v tom, čistě. OK. Box mom, I'm coming. Já si myslím, že ukončíme díl, ne, GT? Jo, ukončíme díl. Takže já doběhnu do baráku, ukončíme díl. Nebo už co, ukončíme to teď. Zbytečně se s tím nebudeme štvát. Napiším, že je konec, že dáme. Vypíráš server. Je konec. Jak se mnou mohl rozejít? Už to má bez tak zase půl hodiny konec, ne. U nás buď trolí. 10 minut, ne, můžem 10 minut. My už máme moc dlouhý díl. Cože psal 10 minut? No tak to nevíme, si dáme? Už ne toc. Proč? Preco? Ale my chceme všechno v záberu. Ano. Jak to s ním dokecej? Já... Co on to asi bere, že uděláme něco po screenu. Co mi nechce dělat, abyste si nemysleli, že provádíme to. Jako my neděláme, že jo, GT? Přesně. Co mi nechce dělat off screen? Uděláš pro mě něco. No. Odkupit ten zasraný krafťák. Po vrchu zemskýho. Dělej! A pičovi na to ne. Tak si jdeš třeba sekirku, ne? Neumím. Hej, můžu tady to zdemolovat. Cože, jestli můžeš? Ten náš vchod, můžu to potrolit. Ale třeba. Bitches. Tak. Tak. Říkal, že nám nerostou kytky, o to se hned postarám. Máme peci jak v koncentračním táboře. To nevadí. Já jdu zkulturnit naši ložnici, pojď za mnou. Já ve píčoviny. Pojď sem. Ale podívej. Počkej, tak. Tam nejsem. Tam nejsem, já mě moc rychlý. A krmíme sepičky, ne, jedna ještě moc má. Jo, jo. Wow, such, wow, ještě takový romantický podtext, jo, jsem dal. To je oheň a vzadu Bůh, Ježišmarja, a tady pacholíček, nebo co to je za píčovinu. Oh my god. My jsme tak v prdeli proti ním. My to tak nehorázně prohrajem. A co už? A podívej, co mám. Wow! Ty vole! Ne, asi už ukončíme díl. Takže já vám děkuju moc, že jste to zlídli. Teď vám někde na obrazovce vyskočí kanál Kristofa a Martyho. Nezapomeňte se na ně podívat, na jejich pohled. Co oni jde tamhle na té straně. Určitě jsme na tom líp jak oni. Určitě. Vizdars není jediná série, kterou natáčíme, ještě natáčíme Dominic Botany spolu, Geta natáčí Banish, Pixelmony a Pokémon FireRed a já natáčím Pokémon Stadium 2 a Assassin's Creed 4 Černý Flag. To je tak od nás asi všechno. Já jsem jmenuji Epsilon, tamto je Getfire a uvidíme se u dalšího videa, takže smell you later!